Vážení přítomní, připomínáte si dnes dobu naší pokojné revoluce před 20 lety. My, pamětníci, rádi na tu dobu vzpomínáme. Totiž v každém člověku, a tudíž i ve společnosti jako celku, jsou skryty a zkombinovány nejrůznější vlastnosti, dobré i špatné. A v našich dějinách československých i potom v českých se objevuje jakési pravidlo, že jednou za čas, řekněme, po 20 letech, se v té společnosti nějakým způsobem kumulují ty dobré vlastnosti a posléze vybuchnou. Takovým výbuchem byla ta naše pokojná revoluce, kdy lidé najednou byli všichni obětaví, nadšení, stateční, kamarádští, solidární. A na tuto dobu my, pamětníci, tedy rádi vzpomínáme, a zvláště když vidíme kolem sebe, jak vybuchuje tolik spíš těch špatných vlastností třímajících v lidech a ve společnosti. Důležitým okamžikem té naší pokojné revoluce, kdy paralelně občanské fórum v Čechách a veřejnost proti násilí na Slovensku vlastně byli v centru toho dění. Důležitý okamžik v té době byl 10. prosinec, který si dnes připomínáte. Přiznávám, že jsem to byl já, kdo navrhl tento termín, protože to je den lidských práv a zdálo se mi být z různých důvodů symbolických dobré, aby právě tento den byl spojen jaksi významně s tou velkou změnou společenskou, aby určitým způsobem symbolizoval. Proto byla nová vláda národní oběti, se jí říkalo pracovně, proto byla jmenována prezidentem Husákem 10. prosince. 10. prosince krátce po tomto jmenování prezident Husák odstoupil. No a dovětek toho mě osobně se dost dotykající byl ten, že jsem ten den byl navržen na funkci prezidenta, stal jsem se tedy kandidátem. Pravda, museli mě hodně přátelé přemlouvat, ale zdálo se mi, že nelze odejít z otevřeného, rozdělaného díla, a proto jsem tu kandidaturu tehdy přijal. Já vám přeji všechno dobré a raduji se z toho, že se tady tolik významných umělců opět po delším čase setkává.